Tak, možná jsme živě. Já počkám, až zjistím, jestli nám technické spojení funguje. V dnešním živém vysílání budeme rozebírat téma, proč mám v životě to, co nechci, nebo proč máme v životě to, co nechceme. Což je velmi častá otázka, kterou mi posíláte a na kterou se ptáte. Možná očekáváte, že dnešní povídání bude povídání, které se bude vázat na energie a na to, co řeším tady v projektu Detoxikuj život. A možná vás to trošku překvapí, protože já po krátkém obecném úvodu vám spíš chci dát dneska takových 10 pozemských typů, jak opravdu tu situaci začít měnit. Protože veskrze, my když jsme v něčem, co se nám nelíbí a co nás trápí a co nás bolí a s čím se nechceme ztotožnit a zkrátka, co nechceme žít, tak byť se snažíme tomu nedávat pozornost nebo byť se snažíme něco dělat, většinou to dopadne tak, že nic moc neděláme. Takže to dnešní vysílání bude trošku jiné, než jste zvyklí. Bude to o tom, že jsem se snažila dát dokupy 10 z mého pohledu takových hlavních věcí, které pokud neděláte, tak se z toho místa nepohnete. Vy, co mě posloucháte déle, tak víte, že se snažím lidem moc nemazat med kolem úst, protože z mého pohledu je to velmi kontraproduktivní. Byť se můžete lidem trochu víc zalíbit, byť se můžete zdát pro ty lidi milejší a příjemnější a ta cesta se může zdát celá taková schůdnější, tak z mého pohledu je to jenom klam a je to taková iluze, která se rozplyne, je to jak bublina, která narazí na roh nábytku a zkrátka zmizí. Takže touto cestou nejdu a dneska pevně věřím, že tady budou ti z vás, kteří se svojí situací opravdu něco dělat chtějí a možná se sami sebe ptají, kde pořád dělají tu chybu. Ale z mého pohledu by ta otázka mohla znít i, co vlastně neděláte. Ne, co děláte špatně, protože tato otázka už je sama o sobě velmi, velmi neprospěšná, ale co neděláte. Co neděláte tak, aby to mělo smysl. Takže já vás ještě jednou zdravím tady na dnešním živém vysílání v projektu Detoxikuj život. Vy, co mě neznáte, mé jméno je Bára Englišová, jsem jeho zakladatelkou a jinak jsem terapeutkou a autorkou knížek. Ještě na úvod bych vám chtěla říct, že knížka Luna z Luna už se velmi vehementně klube na svět. Takže vám dám k záznamu vysílání i odkaz na tuto knížku, protože spousta mailů směřují ty vaše řádky v těch mailech k této knížce. Takže ano, knížka už je k mání, takže kdo na ní čekáte, ať už pro sebe, anebo pro své děti, nebo ji chcete dát někomu jako dárek a máte pocit, že bude prospěšná, tak budete mít možnost. Tak. Dnešní vysílání teda ještě jednou uvádím větou, kterou jsem ho nazvala, a to je, proč máte ve svém životě to, co nechcete. To, co tam nechcete mít, to, co vás štve, to, co vás nějakým způsobem irituje a zlobí a možná to ve vás vyvolává i zděšení, strach, obavy, úzkosti a tak dále a tak dále. Všechny ty neprospěšné stavy, o kterých by tady šlo mluvit od rána do večera. Víte, my když jsme v nějakém presu, v nějakém opravdu psychickém presu, kdy se kolem nás dějí věci, které se nám nelíbí, tak většinou dáváme pozornost právě jim. Jo? Málo kdo z nás umí udělat to, co je první fází té změny, toho myšlení, co je prvním klíčem, který musíte použít, pokud se chcete někam posunout, a to je, že se nemůžete zaměřovat na to, co vás trápí. Teď se vrátíme o jeden level níž a dneska se budu snažit vám přiblížit tu cestu, jak se k tomu dopracovat. Protože mnoho z vás, kteří posloucháte moje vysílání, tak toto víte, ale zkrátka vám to nejde uchopit, nejde vám to aplikovat
anebo vám to jde aplikovat chvíli a ve chvíli, kdy se ve vašem životě opět něco stane, něco se nepovede, něco vás naštve, něco vás mrzí, něco je vám líto a tak dále, tak to spadne, jak domeček z karet. A já bych vám chtěla říct úplně na úvod, že to je standardní průběh, že nikdo, kdo začal pracovat se zákonem přitažlivosti, nikdo, kdo se snaží o změnu myšlení, která vede k vědomému vytváření toho, co budete žít, nepřišel, nelusknul prstem a nebylo to v pořádku. Taková cesta neexistuje. Pokud vám to někdo slibuje, že se tak za týden stane, že prostě za týden bude to a to, za dva týdny bude to a to a tak dále, tak se tak opravdu nestane. Většinou právě naopak, ti lidé zjišťují, že to nefunguje, že to nejde a jsou víc a víc a víc frustrováni. Takže to dnešní povídání bude o tom, jak se dostat z toho bodu, kdy vy víte, že ve vašem životě jsou nepříjemné věci, dokonce i víte, které to jsou, dokonce víte i, že jim nemáte dávat pozornost, ale zkrátka vám to nejde a nevíte, jaké ty jednotlivé a konkrétní krůčky máte dělat na té cestě, aby se to začalo měnit. Aby se sakra něco začalo ve vašem životě dít. Ale tak, jak chcete, ne, že přijde další pohroma anebo něco, co prostě vůbec nechcete. Tak, já myslím, že na úvod už to stačilo. Koukám, že jste tu v hojném počtu, takže já vám přeju ještě jednou krásný den a jdeme na to. Víte, první věc z mého pohledu, která je velmi důležitá, pokud chcete pochopit tu svoji pozici na té cestě, je, že vy musíte přijmout fakt, že začínáte tam, kde jste. Možná se to zdá teď nepochopitelný, ale mnoho lidí s tím má problém. Mnoho lidí má problém pochopit, že ta výchozí pozice je tam, kde teď jste. To znamená, není to pozice, která je konečná, není to pozice, ve které chcete být, není to pozice, ve které budete, pokud budete se sebou něco dělat a se svým životem. Ale pro mnohé je velmi složité prostě jenom připustit, že musí začít z té pozice, ve které právě teď jsou. Ta pozice se vám nemusí líbit. Můžete mít pocit, že začínat s nějakou důležitou změnou ve chvíli, kdy se vám zhroutil vztah, kdy vám někdo zemřel, kdy jste přišli o majetek, kdy nemáte ani korunu, kdy máte dluhy, kdy vám diagnostikovali nemoc, kdy se na vás vykašlal manžel, když třeba čekáte miminko, kdy jste přišli o miminko v těhotenství a tak dále, je o těch věcí, které nás se nějakým způsobem dotýkají, neblaze je velké množství, je pro mnohé těžko uchopitelný. Většinou slýchám, že prostě je dobré napřed, aby ta situace nějak polevila, nějak to bylo lepší a potom, až budete v kondici, v uvozovkách, tak pak můžete začít. Víte, ale to nefunguje. Ono to nefunguje právě proto, že pokud v té pozici, ve které teď jste, zůstanete a nebudete právě teď nic s tím dělat, tak se nic nezmění, protože vaše pozornost ustrne a zůstane u toho problému, který teď opanoval tu vaši mysl, který teď řídí váš život. Pokud jste v něm ponoření až po krk, ať už to je prostě stres, ať už to je bolest, ať je to zklamání, ať je to ponížení, ať je to zrada, ať je to cokoliv, co vy cítíte a velmi dobře vnímáte, že vám to nedělá dobře. A je to nepříjemný, a je to těžký, a je to složitý. Tak pokud teď v tom zůstanete a nebudete s tím nic dělat a budete neustále ten váš začátek odsouvat, tak se nic ve vašem životě nepohne. Jo? Není to, až se rozhodnu, jestli odejdu z práce, tak začnu, nebo až tohle přebolí, nebo až si najdu jinýho partnera. Takhle to nefunguje. Funguje to právě tak, že napřed je třeba něco změnit z té výchozí pozice, ve které právě teď jste. Ať je jakákoliv. A teprve potom, až se věci začnou měnit, můžete, anebo nemusíte,
na sobě začít pracovat i v jiných aspektech vašeho života, ale ten problém, který vás teď pálí, nevyřešíte tím, že budete neustále odsouvat tu změnu, která se vám teď v té bolesti může zdát neskutečně složitá. A ona je složitá. Druhá věc, která z mého pohledu, z mých zkušeností, z toho, co jsem si odžila a ze zkušeností všech mých klientů je důležitá, je začít opravdu hned. Já už jsem to několikrát opakovala, ale víte, mnozí čekají na to, až se změní ty vnější podmínky. To znamená, až bude lepší příležitost, až bude po výplatě, až budu mít dovolenou, to totiž budu mít určitě mnohem méně špatných myšlenek, až si někoho najdu a tak dále, a my pořád ten začátek odsouváme. A veskrze jsme zase tam, kde jsme byli. Protože když vy budete odsouvat ten začátek a budete odsouvat tu změnu myšlení, skrze níž měníte to, co děláte, a tedy měníte to, co vytváříte a to, co máte ve finále, ve svém životě, tak pokud ji budete odsouvat, tak se k tomu nedoberete, protože stejným stylem myšlením získáte pouze to samé, co máte teď. A to je třeba pochopit, to je třeba přijmout, i když vás to teď bolí a i když se vám to nelíbí. Třetí věc, která je velmi důležitá, je, že když budete dlouhou dobu, hodnou dobu, dumat o tom, co uděláte, tak většinou neuděláte nic. Já mám tu zkušenost, že když má dojít k nějakému převratu, když má dojít k něčemu, co je pro ten život opravdu důležité, a my vnímáme, že to nebude jednoduchá cesta, ale naopak, že to bude pěkně trnitá stezka, a i když víme, že to potřebujeme, tak to odsouváme a snažíme se sami sebe přesvědčit o tom, že to ještě chvíli počká, protože se nám do toho nechce. I když bychom chtěli ten výsledek, ale nechce se nám do toho procesu, tak o tom přemýšlíme. Jo? A pořád o tom přemýšlíme. Přemýšlíme, jaké kroky musíme udělat, jak půjdou za sebou, kde na to najdeme čas a tak dále a tak dále, jak na to budou koukat lidi. A už to jede, jak se k tomu postaví partner, je toho mnoho. A čím víc vy se necháte do tohoto vtáhnout, tím méně se toho stane. Většinou, pokud se necháme vtáhnout do tohoto, já tomu říkám, nekonečního řetězce myšlenek, který se váží k té změně, tak se neuděje vůbec nic. A to by byla škoda, takže já vám radím moc nedumat, ale spíš konat. Čtvrtá věc. To, co vykonáte denně, to, co uděláte každý den, i kdyby z vašeho dnešního pohledu, to byla úplná maličkost, tak bude mít vždycky ve vašem životě a v tom dlouhodobějším kontextu mnohem větší význam a mnohem větší váhu než něco, co uděláte jednou za čas, co uděláte náhodně, co uděláte nárazově. To jsou takový ty afekty, kdy třeba někdo chce začít běhat a první 2-3 dny se to snaží strhnout, pak ho všechno bolí, pak 3 dny nedělá nic, pak to zopakuje a pak pověsí kecky za kaničky někam na trám a už prostě běhat nejde. Nebo to samý je s fitnessem, nebo to samý je, když se jdem učit nějaký nový jazyk. Většinou nás jakoby stáhne do neprospěšného jakoby řetězce těch myšlenek a toho konání, ta první vlna. A víte, kdy to bývá nejčastěji? Když ta motivace, kterou k tomu máte, je zvnějšku. Pokud vám neustále někdo říká, hele, už se sebou něco dělej, jsi tlustá, potřebuješ schodit, někdo vás tam jakoby manipuluje, tlačí, nebo koukej se už učit tu angličtinu, už ji všichni umějí, ty se nikde neuplatníš, dělej, začni. Pokud ta motivace jde zvnějšku a pokud jí do vás někdo pod tlakem tlačí, tak většinou dojde k tomu, že vy tu věc začnete dělat. Vy se pro ní někdy i dokážete natchnout, ale jenom na chvíli. To znamená, ta křivka vypadá nějak takhle. Nahoru, dolů, znovu nahoru a pak jako takhle. Jo? A vyšumí to do ztracena, protože není tam inspirace, která jde od vás zevnitř. Protože když je tam něco,
jako poslání nebo něco, co vy vnímáte, že to chcete udělat, tak ten průběh je jiný. Tak ten průběh je o tom, že jste schopni bez té vnější podtlakové injekce té motivace zhodnotit, co má a co nemá smysl. A v každém případě, ať to bude jazyk, nebo ať to bude sport, nebo ať to bude navazování vztahu, ať to bude cokoliv, co má mít dlouhodobější efekt a co má mít pro vás i přínos, že vás to baví, že vás to naplňuje a máte vidět výsledek, to znamená, že se zlepšujete v komunikaci, v jazyku, v běhu, ve fitnessu, v plavání, v čemkoliv, tak vždycky to bude o tom udělat každý den jeden maličký krůček, jo? A tím myslím opravdu maličký. Pokud vy každý den uběhnete 500 metrů, tak na tom budete rozhodně za měsíc lépe, než když 4x za měsíc uběhnete 4 kilometry. A pak budete se povalovat doma a bude vás všechno bolet. Pokud se každý den naučíte 3 slovíčka, tak to bude za rok rozhodně mít výsledek. A rozhodně to bude mít větší efekt, než když budete jednou za měsíc celý natěšení na nějakou lekci, pak pod tlakem té vnější motivace do sebe nahustíte to, co máte, a pak vás to za měsíc tak otráví, že se na to opět vykašlete. Takže pamatujte, ať teď se snažíte o cokoliv, a klidně to stáhněte i na to, že se snažíte změnit vaše myšlení a snažíte se právě teď naučit se ty procesy, jak ten váš život změnit, tak vždycky platí každý den jeden malý krok, ale pravidelně, konstantně, než udělat jeden velký krok a pak upadnout. Pak vás sice lidi budou chvíli zvedat, ale pak až upadnete znovu, už vás tam nechají ležet. Takže to je čtvrtá, myslím, věc. A vzhledem k tomu, že to nosím v hlavě, jak se občas spletu, takže se na mě nezlobte. Pátá věc, kterou bych vám chtěla dneska říct, je, že jakákoliv vaše snaha o nějaký super nápad, jo, to je takový to, třeba, že chcete podnikat, chcete něco změnit, chcete s něčím začít, chcete namalovat nejhezčí obraz, nebo chcete mít něco, co můžete pak prodávat. Zkrátka chcete mít nějaký úplně nápad, jo. A ta vaše snaha, ať je sebevětší, abyste takový nápad nalezli, našli, abyste ho zkrátka chytli, zapače si, jak se říká, tak nikdy nebude ta snaha tak pádná jako výsledek, který za vámi bude. A tady bych opravdu se zamyslela nad tím, jestli spíš děláte právě ty jednodenní, každodenní krůčky, abyste měli za týden, za měsíc a za rok hmatatelný výsledek, anebo jestli čekáte na nějaký to wow, který jako přijde a něco se stane. Jo? To znamená, projdete jedním kurzem, nebo někoho potkáte, nebo si něco přečtete a ono se to samo nějak stane. Nestane. Já vám nechci brát žádný iluze, jenom vám říkám, že pokud opravdu chcete dospět do té fáze, kdy váš život se bude vytvářet pod vašima rukama tak, jak vy chcete, tak se to samo nestane. Je třeba se ten proces naučit. Tak, šestý bod. Já nevím, jak ho nazvat, ale bylo by to, abyste plynuli ve směru toho, kam směřujete. Spousta lidí ví, co chce změnit, nebo ví, co chce ve svém životě vykonat, nebo ví, s čím by chtěla pohnout jakoby dopředu, ale nedělá ty věci, které jdou po proudu, které se k tomu váží. Jo? A to je přesně to, čekáme na něco z hůry. Neděláme ty jednotlivé kroky, neděláme ty jednotlivosti, které plynou v tom proudu a ten proud se díky nim nabaluje a nabaluje a nabaluje a je větší a větší a větší a vy vlastně směřujete tam, kam chcete. To je velmi důležitý. Taky je důležitý, abyste se vykašlali na to, že to, co chcete teď změnit, nebo to, co chcete teď dělat, vám tak jako úplně nejde.
Dělejte to tak, jak vám to jde nejlíp dneska. A prosím vás, vykašlete se na to, jak to jde lidem okolo vás. Jo? To znamená, je úplně jedno opět, do jaké oblasti zabrousíte, je úplně jedno, že Markéta už běhá 5 kilometrů denně, je úplně jedno, že Simona už 30 kilo zhubla, Lidka, že už se odhodlala a změnila práci, nebo cokoliv, je to jedno. Prosím vás, vy udělejte tu jednu věc, ten jeden jediný krok, který směřuje k té vaší věci, nejlíp, jak to umíte udělat dneska. Zítra to bude lepší a pozítří zase lepší, pokud ten krok budete každý den dělat. Přestaňte se starat o to, kdo je v jaké fázi. Protože vždycky, a začnete s čímkoliv, najdete lidi, kteří jsou v jiné fázi než vy. Někdo teprve začíná, někdo už je na cestě. Někdo na té cestě třeba už je po třetí, protože to dvakrát vzdal. Někdo je kus před vámi, někdo je kus za vámi. A je to v pohodě. A vůbec to nesvědčí o tom, kdo kam nakonec dojde. Je to úplně irrelevantní, takže se na to vykašlete a dělejte tu věc tak, jak vy dneska umíte nejlíp. To je jediné, co je důležité. Aby vy jste cítili, že jste vy udělali tak, jak vy, ne ty ostatní, ji umíte dneska nejlépe. To je věta, která mi svého času velmi, velmi pomohla. Proto ji říkám s takovým důrazem. A i vy si ji někam zapište, protože sami uvidíte, jak často vás může iritovat, jak daleko jsou lidi kolem vás. A to by byla škoda. A není to jenom v neprospěšném slova smyslu. Může to být třeba i v naší skupině Detoxikuj život, kde se vzájemně podporujete, kde je dobrá energie, kde opravdu je vidět, že se lidi podporují, aby rostli, aby šli směrem nahoru. Ale přesto může někoho mrzet, třeba někdo přijde do skupiny a vidí, že někdo tam sdílel svůj pokrok. A on se v tu chvíli může jakoby zastavit, může se zarazit, může si říct, no jo, ale tohle já nikdy nezvládnu. A to by byla hrozná škoda, protože vy tady jste za sebe. A dělejte zkrátka všechno, co děláte, tak, jak to umíte nejlíp vy. A ten zbytek je úplně nepodstatný. Tak, další věc, o které jsem chtěla mluvit. Když nezměníte vaše myšlení, když se nerozhodnete vědomně pro to, že to myšlení změníte, tak se ve vašem životě opravdu nic dlouhodobě změnit nemůže. Stejné myšlení vede ke stejným činům, to znamená stejný nápady, stejný schéma toho, jak o tom přemýšlíte, vede vždycky k tomu, že to uděláte podobným nebo obdobným způsobem. A ten podobný nebo obdobný způsob bude mít stejný výsledek. To znamená, jestli teď jste v situaci, která se vám vůbec nelíbí, jestli teď jste v situaci, který máte zkrátka plný zuby, tak je třeba to myšlení opravdu změnit. A ne zítra, ne za půl roku, ne až se něco stane, ale hned. To je první věc, která je velmi, velmi důležitá. Z mého pohledu není vůbec nejsložitější ten krok, kterýho se pořád bojíte. Jo? To je taková ta hranice, když říkáte třeba já chci odejít z práce, ale mám strach, nebo já musím odejít ze vztahu, partner mě napadá, ponižuje mě, ale jak to zvládnu, mám obavu, jestli to zvládnu. Jo? Víte, nejsložitější není z mého pohledu, byť se vám to možná zdá teď absurdní, tenhle krok v tom vašem životě, který vám se zdá nejsložitější. Ale pro mě je nejsložitější z mnoha zkušeností klientů, ale i z mých zkušeností. Nejsložitější je zvládnutí toho momentu, toho okamžiku, kdy se vám do toho nechce. To je zásadní. Jo? Není to o tom, že převládne jako složitost nebo jako něco, co vás zastaví, ten strach nebo ta obava. Ta tam bude vždycky, než ten krok uděláte, než ho překonáte a než zjistíte, že naopak vás to posílilo a můžete jít dál. Ale opravdu zvládnout ten moment,
kdy vnímáte, jak se vám nechce, protože to bude bolavý, protože to bude složitý, komplikovaný, protože to ponese nějaký následky, to je to gro. To je z mýho pohledu to nejdůležitější si připustit, že opravdu pro nás je velmi těžký a komplikovaný zvládnout ten moment, ten okamžik, kdy jako víme, že bychom měli, ale prostě se nám nechce. Víte, mě iritujou programy a těch je napříč online světem mraky, který neustále dokola omílají to, že když se vám nechce, tak to nemusíte dělat. A bude vám fajn a můžete koukat do zdi a můžete relaxovat a můžete se takhle opřít a nic se nezmění. Nic se nezmění. Pokud chcete ve svém životě něco změnit a pokud chcete mít výsledek a pokud chcete, aby ten výsledek byl nějaký zásadní, který ve svém životě uvidíte, tak vy musíte změnit naprosto všechno. Vaše myšlení, vaše návyky, to, jak uvažujete a hlavně, a to navazuje na tu moji řeč, kterou jsem tady teď říkala, vy se musíte zbavit svého komfortu. A to je další věc, do kterých se lidem vůbec nechce a není populární to říkat. Váš posun, nebo jak to říct, váš start k těm novým výsledkům v jakékoliv oblasti vašeho života začíná tam, kde končí vaše pohoda. Tam, kde končí vaše pohodlí, tam, kde vy se začínáte ošívat, cítit se nepříjemně, vnímáte, že jakoby se vám fakt nechce, že to je nepříjemný, ještě si dám jedno kafe, než začnu, ještě si dám čaj, ještě se půjdu projít, zavolám kamarádce, zavolám tatínkovi. Prosím vás, tohle jsou ty dvě věci, které z mého pohledu brzdí nejvíc lidí na jejich cestě ke změně. Jo, to znamená překonat ten moment, kdy víte, že máte, ale prostě se vám nechce, to nejde jinak nazvat. A pochopit, že start té vaší změny a toho růstu začíná přímo v tom bodě, kde se začnete cítit na prd. Já nepoužívám vulgarizmy, ale tady by normálně ten vulgarism seděl, jo? Protože hodně lidí si myslí, že to jako v pohodě zvládnou, že ono se to tak nějak přeskládá samo, ale to není pravda. Nic se nepřeskládá samo a všechno, co má v našem životě smysl, tak vždycky tomu předchází nějaká bolest. Když si představte cokoliv, co má ve vašem životě smysl. V každém životě to může být něco jiného. Pro někoho dodělat vysokou školu, což pro někoho je něco, co mu je úplně jedno, ale je tam zatím nějaká píle, musí 5 let na to makat. Pro někoho je to zrození dítěte. Taky nějakou dobu to dítě roste, vy se omezujete. Vy se nechováte třeba úplně ve všech aspektech jako normálně a pak následuje obrovská v uvozovkách bolest, jak kdo se na to dívá, a pak se narodí dítě. Je to stejný, jako když budete chtít čehokoliv dosáhnout, co má v tom vašem životě. Opět vykašleme se na to, co v těch jiných životech, v tom vašem životě velký zásadní smysl. Tak vždycky tomu předchází bolest, nějaký úsilí, nějaká námaha. Zkrátka, nejste ve své komfortní zóně a nejste v pohodě. A je třeba tohle si připustit. A ve chvíli, kdy budete s někým někde sedět a on se vám bude snažit cokoliv nabízet, prodávat nebo vás přemlouvat a bude tvrdit, že pokud to použijete, pokud si to koupíte a pokud to vykonáte, tak bez námahy se stane zázrak, takže tak se můžete zvednout a jít domů, protože to je nesmysl. Jo, je to nesmysl. A takhle to nefunguje ani energeticky. Jo, nejde to lidem do nekonečna nalhávat. Takže to je další věc. Víte, k tomu se váže další teze. Pokud vy toužíte mít něco víc, než mají ostatní, a teď já nemyslím hmotnou jenom sféru, že chcete barák, obrovský barák, i když většina lidí má třeba byt, anebo nemá ani byt, to je jedno, nebo si přejete
obrovský auto, ale vy si můžete přát cokoliv. Vy můžete chtít vyniknout v malování, vy můžete chtít vyniknout v tvorbě mídel. Jo? Vy můžete chtít mít obrovskou firmu, která zaměstná spoustu lidí a dá jim práci v solidních podmínkách. Vy můžete mít nějaký velký sen, ale pokud vy toho snu chcete dosáhnout, používat prospěšné myšlení a ty energie a konat a každý den stabilně ten krok dělat, tak je třeba opravdu si zvědomit, že k nadprůměrným výsledkům, a to jsou všechny výsledky, které nevidíte každý den kolem sebe ve velkém množství, se nemůžete dostat průměrným konáním. A to taky hodně lidí špatně jako nese. Jo? Oni si to špatně jako připouštějí, že budou muset opravdu máknout. A já teď nemyslím fyzicky se sedřít z kůže, ale myslím pracovat na to myšlení. Pracovat na tom, aby ta energie ve vašem životě dobře proudila. A pracovat na tom hnidopišsky každý den, každým krokem. A pokud se k tomuto neodhodláte a nepřekonáte tuto fázi, tak nemáte šanci v dlouhodobém kontextu svůj život změnit. A můžete se na to dívat jakkoliv, ale takhle to je. Takhle mluvím, jak z mé zkušenosti. Víte, dokud je člověk ponořený do té své bolesti a dokud má pocit, že musí udělat všechno okolo a pak mu teda zbyde 5 minut na to, aby se věnoval nějakému prospěšnému myšlení, nebo že je úplně vyčerpaný, protože má teda děti a ty dneska zlobili a povykovali a pak vám řekne ten člověk, no ale já jsem úplně vyšťavená, já už dneska nemůžu na tom jako dělat nic. A vůbec jako, já mám plnou hlavu toho, jak jsem vyšťavená. Prosím vás, každou tady tou myšlenkou, každým dnem, který zahájíte nebo ukončíte podobným způsobem, se dostáváte do bodu, kde jste takhle pořád dokola. Takže pokud to chcete změnit, pokud opravdu jste rozhodlí, že toho, co žijete, máte plný zuby, a jste ochotni říct 3x ano, to znamená na otázku, že víte, že to nebude příjemný, říct ano, na otázku, že víte, že budete muset něco dělat, říct ano, a na otázku, že je třeba začít hned, říct ano, tak máte velkou šanci opravdu s tím pohnout. Takže to jsou takové věci, které já jsem chtěla dneska k tomuto tématu doplnit a říct vám je. Protože od příštího živého vysílání zahájím cyklus prospěšného myšlení krok za krokem. A vy, kteří nějakým způsobem chcete to vedení a máte zkrátka pocit, že v tom nechcete být sami, tak máte možnost se registrovat do mojí roční klubové cesty. Pokud máte chuť, já vám sem dám link k záznamu tohoto vysílání a můžete jít krok za krokem se mnou. Ale rovnou říkám, není to pro každýho a není to pro lidi, kteří si chtějí stěžovat, kteří si chtějí o tom povídat a kteří nechtějí ve svém životě veskrze měnit nic. Takže já pevně věřím, že jsem to řekla srozumitelně, že jsem to dokázala předat tak, abyste si z toho vzali přesně to, co si z toho dneska vzít máte. Ještě jednou vám od srdce děkuju, že jste přišli na dnešní živé vysílání. Budu se těšit na to příští a budu ráda, když mi napíšete teď přímo tady pod toto vysílání do komentáře, jestli máte pocit, že jste opravdu někdy ustrnuli na tom místě, že jste se přesvědčovali o tom, že je třeba to udělat, ale že jste to nějakým způsobem odsouvali. Pojďme být k sobě otevření, pojďme být k sobě pravdiví, pojďme být takový, jaký jsme, protože jenom z toho pravdivého bodu se můžeme dostat dál. Z jiného bodu to funguje jenom na chvíli a pak vás to vrátí ještě mnohem dál dozadu, než jste kdy byli. Takže moc vám děkuju. Jsem ráda, že jste a pevně věřím, že se tu cítíte fajn. Mějte se krásně.